Ty vole, já jsem se svých dole, ale čekám na kase, ne? Čus, vole! Čau lidi, teďka jsme přišli z lyžování. Právě jsme přišli z lyžování a můžete se... No dobrý. Čus. Právě jdeme na náš kopec a svítí strašně sluníčko, ale úplně Takže máme strašně. brýle už teď, takže... To vidíte můj Strašný stín? je, dneska fakt strašný vedro. Ty vole. No vedro to snad ani, no jako jo, hoď, držím to holou rukou a je mi celkem teplo. A hlavně to sluníčko mě tady nejvíc sere. Přesně ty vole, jak to prostě sejme do hlavy. Jo. Tak teďka teda jdeme na cestovku a tam budeme zase natáčet, tak se můžete těšit.